Ahoj, vítáme vás u dalšího dílu našeho podcastu. Dnes se podíváme na případ, který se odehrál v roce 2017 v obci Doubice na Děčínsku. Za dveřmi nenápadné dřevěné chaty se odehrával jen těžko uvěřitelný scénář, který vyvrcholil vraždou 14-leté dívky a pokusem vraždy její o dva roky starší kamarádky. Hlavním aktérem dnešní epizody je tehdy 36-letý Martin Chlouba. Pro ty, kteří náš podcast sledují na webu Blesk.cz nebo na YouTube, tak můžou vidět na televizi za námi fotku, na které je tedy Martin Chlouba. A můžeme říct, že vždycky působil poněkud mladším dojmem, nebo tedy, že nevypadal na svůj věk. Jednalo se o bývalého novináře, kterého kolegové vždy popisovali jako velmi tichého a milého člověka, který svým chováním a osobností nějak zvlášť nevybočoval. Po kariéře regionálního novináře se vrhl na podnikání. Vlastnil nakladatelství, v němž vydával motivační knihy s radami, jak získat energii a sebevědomí. Martin Chlouba si v roce 2017 pronajmal dřevěnou chalupu v obci Doubice na Děčínsku. V této jinak poklidné obci se až do 23. září roku 2017 nestalo nic zvláštního. Tento den pro obec Doubice bude ale už navždy osudovým, protože už na věky bude spojován s brutální vraždou teprve 14-leté dívky a pokusu o vraždu její o dva roky starší kamarádky. Než se ale začneme zabývat touto tragickou nocí, vrátíme se ještě k Martinu Chloubovi. Je totiž poněkud podstatné říct, že v té době 36-letý Martin Chlouba udržoval, řekněme, jakýsi vztah s 16-letou dívkou. Nebo ona se nedá říct tedy uh, úplně vztah, protože, nebo vztah na takové jako partnerské úrovni. Dívka podle její nevlastní sestry byla naprosto bezproblémová a to až do doby, než se poznala s chloubou. Poté se povaha dívky měla změnit, měla být hodně náladová, rozhádala se s rodinou a chloubově měla tou dobou velmi blízko. Z hlavního líčení však vyplynulo, že spolu udržovali intimní poměr a mimo jiné jí chlouba velmi intenzivně finančně podporoval a také jí koupil i vysněného koně, kterého si dívka přála. Skoro jsme spolu žili, platil jsem mi všechno, oblečení, studium, hodiny angličtiny, iPhone i notebook. Kompenzoval jsem si, že ve 36 letech ještě nemám děti, takže pro mě byla takovým mým dítětem. Z toho důvodu, že se o dívku chlouba takto staral, tak proti tomu jejich vztahu neměla nic ani dívčina matka. Nevlastní sestra v přípravném řízení uvedla, že s ním její sestra vztah udržovala pouze kvůli penězům. Chlouba také uvedl, že se svůj život měl intimní poměr přibližně s 50 ženami s tím, že se tedy jednalo o ženy ve věku zhruba nějakých 40 let a někdy předtím se nezaměřoval na mladší dívky. Nicméně intimní vztah s 16-letou dívkou nepopřel a naopak se dost otevřeně vyjadřoval o jejich sexuálním životě, který měl obsahovat poměrně drsné praktiky, svazování nebo také používání pout, vibrátorů, bičíků a masek. Den před tragickou nocí si měl chlouba dokonce koupit erotickou stahovací pásku. Během toho, jakého si vztahu mezi chloubou a 16-letou dívkou měla k němu na chatu v Doubici dojíždět právě i se svou 14-letou kamarádkou. Společně měli chodit teda na koně venčit chloubovo pejska a jak jsme ji zmiňovali, tak starší z dívek s chloubou jeden čas i téměř žila. Mladší z nich u chlouby spolu se svou kamarádkou jsem tam přespávala teda vědomým rodičů, jelikož se chlouba rodičům mladší dívky představil jako otec její starší kamarádky a donutil je si myslet, že mladší dívka spí vlastně na chatě u své kamarádky a jejího otce. Jejího otce. To na rodiče mladší dívky působilo samozřejmě důvěryhodně a neměli tak důvod k jakýmkoliv obavám. Noc z 23. na 24. září roku 2017 měl ale všechno změnit. Z obžaloby a výpovědi chlouby vyplývá, že ten večer měla jít mladší dívka s pejskem na procházku a v chalupě tak zůstala s chloubou pouze starší dívka. Tuto příležitost měly využít k sexuálním hrátkám. Starší dívku chlouba posadil na židli, svázal a začal v rámci sexuálních praktik škrtit prádelní šňůrou. Tady bych jenom chtěla protknout, že jako sexuální praktika jako škrtit prádelní šňůrou, úplně se mi to jako nezamlouválo. Běžný. Tyto praktiky měly být ale stále prý dobrovolné. V moment toho škrcení však na dveře začne klepat mladší zdívek, která se vracela z procházky se psem. A chlouba se měl v tento moment ví proč leknout a šňůru starší zdívek kolem krku utahovat čím dál tím víc do doby, než se dívka na židli vlastně převrhla. A dle slov chlouby měla být v pořádku, jen trochu v šoku. Následně šel chlouba otevřít mladší dívce s tím, že jí oznámil, že její kamarádka je svázaná a měl jí říct, že by ji chtěl taky svázat. Myslel jsem, že to chtějí dělat společně. Ona protestovala a chtěla jít za kamarádkou. Chlouba následně obě dívky spoutal na rukou a odvedl je do ložnice, kde jim přikázal, aby spali. Podle jeho výpovědi měla starší z dívek rychle usnout a s mladší si měl následně povídat. Starší se však po nějaké chvíli měla probudit s tím, že jí začíná být zle. Chlouba měl tedy obě dívky následně odvést zpět do obývacího pokoje, přičemž podle obžaloby měla chlouba přistoupit ze zadu k mladší dívce, přehodit jí pásek od kalhot kolem krku a vyvlést si ven z místnosti. Dívenka se samozřejmě tomu útoku začala bránit. Dále průběh popisoval státní zástupce Vladimír Jan. Následně ji strhl u schodiště na zem, kde poškozená ležela na břiše a omotalí kolem krku červený provaz, který vysel ze zábradlí v patře a kterým byla předtím připoutána. Provaz kolem jejího krku utáhl a uvázal úzlem. Sedl si na ní a za provaz ji zvedal hlavu nad zem, čím došlo ke škrcení a kolem druhé hodiny raní k následné smrti poškozené z urušení. Dále u hlavního líčení chlouba popisoval události této noci následovně. Chtěl jsem tu starší odvést do nemocnice a druhá by tu počkala, ale ona nechtěla. Napadlo mě ji přiškrtit. Omotal jsem to a ona pak stichla. Byl jsem v tu chvíli dost mimo. Šel jsem se obléknout před tou cestou do nemocnice, pak jsem se podíval, že tam mladší má fialový obličej. Říkal jsem si, že to je prostě konec. Mrtvé tělo dívky poté ukryl pod podlahu ve sklepě. Na dotaz soudu, proč dívčino tělo ukryl pod podlahu, tak odpověděl, že ve filmech to je vždycky tak, že tělo objeví policie pod podlahou ve sklepě a chtěl to taky tak udělat s tím, že vlastně vytřel podlahu a uklidil veškeré stopy. Starší dívku přibližně po hodině naložil ve velmi žalostném stavu do auta a vysadil ji zraněnou v české kamenici a vrátil se zpět do chalupy. Dívce teda vrátil telefon, aby si mohla zavolat pomoc, jelikož jí prý nemohl odvést přímo do nemocnice, jelikož se tam nachází kamery. A starší dívka nakonec skončila v nemocnici a přežila jen díky náhodě. Chlouba se po návratu na chalupu pokusil o sebevraždu, kdy snědl tři plata prášků na srdce. Zachránil ho teda příjezd policie, která chloubu přijela jako rovnou zatknout. Chlouba byl následně převezen do nemocnice, kde mu byl vyprázdněn žaludek a poté už bylo zahájeno vyšetřování a chlouba byl následně vzat do vazby. Během vyšetřování byla provedena i rekonstrukce, které se účastnil jak chlouba, tak i přeživší dívka. Rekonstrukce obecně má kromě ilustrování detailů skutku a pomoci objasnit vlastně případné nesrovnalosti ve výpovědích. Rekonstrukci případů vedli krajiští kriminalisté za přítomnosti zhruba 30 policejních expertů, znalců z oboru psychologie, psychiatrie a soudního lékařství, advokátů a také byl přítomen dozorující státní zástupce. Po dokončení vyšetřování byla podána obžaloba ke krajskému soudu v Ústí nad Labem. Chloubovi za vraždu a pokus o vraždu hrozil trest odnětí svobody ve výměře 15 až 20 let, případně výjimečný trest. K tomu se také přidalo obvinění ze zneužití dítěte k dětské pornografie a výroby a jiného nakládání s dětskou pornografií. Tyto materiály byly nalezeny i v chloubově telefonu, na kterých byl zaznamenán pohlavní styk tedy s tou starší dívkou. Tady bychom jenom chtěli uvést, že pokud někdo má ve svém telefonu či přeposílá nahé fotografie například třeba už 17 leté dívky, tak se stále jedná tady o dětskou pornografii. Ovžilovaný byl rovněž znalecky zkouman. Žádná deviace ani duševní porucha u něj nalezena nebyla a byl tedy za své činy zcela trestně odpovědný. Jediné, co znalci uvedli, byl fakt, že chlouba je jedinec s narušenou osobností. Chlouba po přednesu obžaloby státního zástupce Vladimíra Jana vypovídal před trestním senátem Krajského soudu v Ústí nad Labem přes tři hodiny, mluvil však jinak než v přípravném řízení a soudkyně Chloubu několikrát napomenula, aby mluvil k věci. V přípravném řízení Chlouba totiž kriminalistům detailně popisoval, jak dívky škrtil, jak křičeli a jak se bránili. U soudu však uvedl, že se dívky nějak výrazně nebránily s tím, že škrcení starší dívky bylo domluvené s tím, že tedy dívka později případ nahlásí a dostane od státu očkodné jako oběť trestného činu. Zpětně vůbec nechápou, že jsme k tomu plánu došli. Jediným cílem bylo finančně zajistit starší dívek, se kterou se měl od zimy 2016 osobní vztah. Byla to šílenost. Úplně nerozumím kvalifikaci, ale z mého pohledu doufám, že je teď zřejmé, že to nebyl žádný plán. Nechtěl se mi zavraždit. Chlouba se při své výpovědi nikterak nezdráhal popisovat veškeré sexuální praktiky, které se starší z těch dívek provozoval. Několik minut dokonce popisoval i to, že starší dívka chtěla mít sex s ročním hříbětem. Zároveň se však během svých vyjádření několikrát rozplakal. Z obželo by také vyplynulo, že dívky byly škrcené průběžně po dobu dlouhých pěti hodin. Na mladší dívku chlouba dokonce použil elektrický paralyzer předtím, než ji tedy připoutal k tomu schodišti. Chlouba také z vazby psal rodinám obou dívek dopisy, ve kterých jim vyjádřil obdiv za to, jak vše zvládají. Je mi líto, co se stalo. Neumím si představit, co prožívají rodiče. Z vazby jsem jim hned poslal omluvné dopisy. Modlil jsem se, aby vše zvládli. Nebyl to žádný plán ani úmysl. Rodina zemřela dívky požadovala nemajetkovou újmu ve výši bezmála 4 milionů korun. Dívka, která útok přežila, požadovala nemajetkovou újmu ve výši 1 milionu korun a její matka požadovala 200 tisíc korun. Přeživší dívka utrpěla v tu dobu posttraumatickou stresovou poruchu a její zapojení do běžného života bylo i rok po skutku téměř nemožné. Po rozsáhlém dokazování přišly na řadu závěrečné řeči. Státní zástupce ve své řeči uvedl, že pokud by trestní senát došel k závěru, že jednání chlouby vykazuje velmi vysoký stupeň společenské nebezpečnosti, je na místě uložit mu trest ve výměře 23 let. Naopak obhajce chlouby žádal překvalifikování trestného činu s tím, že chloubovi ani po dokazování nebyl prokázán úmysl vraždit. Obhajoba dále argumentovala, že chlouba chtěl počinu spáchat sebevraždu a mladší dívka se stala pouze obětí jeho zkratkovitého jednání v emočně zátěžové stresové situaci, kdy jednal v silném rozrušení a zmatku. Chlouba ve své závěrečné řeči uvedl, že svého jednání lituje, ale opakovaně odmítal, že by měl v úmyslu dívku zavraždit. Po poradě senátu bylo předsedkyní Šárkou Tampovou vyhlášen rozsudek. Martin Chlouba byl odsouzen k 19 letům trestu odnětí svobody a dále byla přiznána poškozeným nemajetková újma v celkové výši 2 milionů korun. Ve dvou případech zautočil na to nejcennější lidský život. Zavraždil bezproblémovou dívku. Její smrt byla zbytečná, nesmyslná. Soudkyně dále uvedla, že jednání pachatele a mechanismus útoku svědčí o tom, že útočník čin promýšlel. Také konstatovala, že Chlouba mohl s útokem na dívky kdykoliv přestat ale přesto to neudělal. Soudkyně také odkazovala na fakt, že se chlouba ke svému činu plně nedoznal, v průběhu trestního řízení měnil své výpovědi a snažil se do soudního jednání vnést zmatek a soud tak nemá ucelenou představu o tom, co se v osudnou noc vlastně stalo a z jakého důvodu. Nicméně na rozhodnutí o délce trestu neměla tato okolnost podle předsedkyně Senátu vůbec žádný vliv. K vraždě mladší zdívek Tamplová uvedla následující. Když zjistil, že má fialový obličej, nepokusil se o její záchranu. Nechali ji vysat na provaze. Jeho jednání bylo lhostejné, chladně racionální. Chlouba si proti rozsudku podal odvolání k Vrchnímu soudu v Praze, ve kterém uvedl, že z toho, že dívky chtěl svázat, nelze dovozovat, že je chtěl usmrtit a nemohl předvídat, že krátkodobým škrcením může způsobit smrt. Vrchní soud v Praze však argumenty obhajoby smetl ze stolu. Předseda senátu Jiří Něníčka uvedl, že i malé dítě ví, že pokud někomu obmotá provaz kolem krku a škrtí ho, tak ho prostě uškrtit může. Není tak divu, že odvolání chlouby vrchní soud zamítl. Jiří Lněnička k rozhodnutí uvedl následující. Výpovědi obžalovaného se vyznačují snahou odůvodnit něco, co vlastně ani odůvodnitelné není. Nevysvětlil, proč si do svého domu pozve 14-letou a 16-letou holku, které tam svazuje a škrtí. Snažit se soudu sugerovat, že šlo o nějaké erotické hrádky a vlastně to byla legrace, to prostě není možné. Lenička dále uvedl, že uložený trest rozhodně není přísný a ba naopak spíš je nepřiměřeně mírný s tím, že vrchní soud by podle něj v tomto případě souhlasil i s uložením trestu výjimečného, tedy nad 20 let. Tady pouze musíme doplnit, že se odvolal pouze obžalovaný a státní zástupce nikoli. Pokud se tedy odvolává pouze obžalovaný, nemůže být trest přísnější než ten, který byl již uložen. Tady hovoříme o jedné ze zásad trestního řízení. Konkrétně o zásadě zákazu reformace Imperius, tedy zákaz změny k horšímu, když se vlastně zakazuje, aby se právní postavení toho obviněného zhoršilo tím, že sám podá opravný prostředek. Pokud by však podal odvolání i státní zástupce, mohl by vrchní soud sám rozhodnout o vyšším trestu než ten, který byl již uložen. To se ale nestalo a Martin Chlouba si tak nyní odpikává svůj 19-letý trest ve věznici se zvýšenou ostrahou.